Jednoho dne jsem si řekl, že postavím kalkulačku v Minecraftu. A je to tu. Tohle je kalkulačka, co umí počítat do 18. Není to sice moc, ale funguje to. Tato kalkulačka umí sečíst jakékoliv dvě čísla od 1 až do 9. Takže když zadám 5 plus 7, zmáčknu vypočítat a chvíli počkám, vyjde mi 12. No a nyní si užijte rychlou ukázku kalkulačky. Jestli byste si ji chtěli stáhnout, odkaz je v popisku. Děkuji za to, že jste dokoukali video až do konce, odkaz na stažení světa je v popisku.